Dnešním hostem u Kulatého stolu je Jiří Kubík, investigativní novinář a teď nově šéf redaktor Seznam zpráv. Pěkný večer. Pěkný, Pěkný večer. Ve stínu slunečnice. Aktuální kauza. Můžete nám o ní něco povědět? Tak byla to série investigativních reportáží, které jsme točili Dávali jsme to celé dohromady 8 měsíců. Musím říct, že opět, ačkoliv teda v novinařině působím už 28 let, tak i tohle bylo pro mě něco úplně nového. Už tím, že to vznikalo takovou dobu a že jsme se rozhodli tu věc. Sledovat nejenom, co se děje, ale i jak se to bude řešit. A když bych to měl připomenout nebo přiblížit pro lidi, kteří to nezaznamenali, tak se jedná o záležitost chování personálu nebo části personálu ke klientům v jednom domově pro seniory v Ostravě, kdy se na nás obrátila, nebo se na mě obrátila letos v březnu s takovou naléhavou prozbou jedna z pečovatelek, která už nechtěla dál snášet to, jak se tam některé její kolegyně chovají popsala to opravdu velice expresivními výrazy, s prostými, vulgárními, tak jak de facto podle ní častují ty, ty, vlastně bezbrané staré lidi. A jelikož to opravdu působilo tak jako hodně, hodně zoufale a naléhavě, tak jsme se rozhodli, že díky kolegyni Nikole Zvrtkové, infiltrujeme do toho prostředí a pokusíme se vlastně zjistit, jak to v tom domově chodí. No a následně, když se potvrdily ty původní informace od té pečovatelky, tak jsme vlastně s tím šli seznámit lidi z vedení domova, když jsme zjistili, že na to nereagují dostatečně nějak Jasně, co s tím budou dělat, tak jsme se obraceli i na nadřízený orgán, což je teda magistrát města Ostravy. Taky jsme zjistili, že náměstek primátora který to má na starosti, tak k tomu zaujal velice zvláštní postoj, že si popovídal s panem ředitelem, ten mu to popřel. Takže vlastně se na tom ukázal ten jednak systém, jak to funguje v těch domovech pro seniory a zároveň se ukázalo z těch následných reakcí diváků a čtenářů seznamu, že je to problém, který je teda celo, plošný, dá se říct, protože ty reakce, bylo, byly to stovky reakcí, stovky různých příběhů z různých domovů a najednou jsme si teda uvědomili, nejenom my, ale i ti čtenáři, že je to problém, který ta společnost evidentně nemá vyřešený. A teď je otázka, jak se bude řešit. Vy jste zmiňoval, že ten náměstek primátora k tomu vlastně zaujal nějaký zajímavý postoj. Z toho prvního rozhovoru, který jste s ním vedli, tak mně přišlo, že byl spíš na vaší straně, že se snažil porozumět, a pak vlastně v té poslední epizodě, která teď nedávno vyšla, tak tam vám vlastně řekl, že se bavil s tím ředitelem a že spíš byl jako proti vám už v tom druhém rozhovoru. Tak... Měl jsem úplně stejný dojem z něj vlastně na začátku. A teď, když se na to zpětně dívám, tak vlastně já jsem od toho samotného začátku k tomu přistupoval tak, že uvidíme, jak se ti lidé budou chovat, necháme tomu. Volný průběh, budeme to vlastně monitorovat řadu měsíců, takže v jistou chvíli jsem si říkal, že i ten ředitel toho domova by mohl vlastně zakročit po té, co se seznámí s těmi informacemi a že třeba to vyřeší, třeba si s náma o tom popovídá, řekne, v čem je problém, jak, jak, z toho ven. A on k tomu začal zaujímat takový postoj, že se před náma začal skrývat, domluvené schůzky rušil, tak bylo najednou vidět, že tam něco nehraje a že ty evidentní problémy, které se tam děly, on není schopen před veřejností vlastně ani vysvětlit, obhájit nic. A takže když jsme se posunuli o ten stupeň výš na ten magistrát Ostravy, tak znovu jsem si říkal, tak teď se s tím ten náměstek seznámí, bude z toho vlastně zaskočený, bude jako reagovat nějakým způsobem, tak jak by asi podle mého reagoval každý, kdo se o něčem takovým dozví, že buď tomu nechce věřit, nebo prostě bude z toho zneklidněný, bude to nějak řešit. A proto, když jsme z té první schůzky, která byla letos v září, odcházeli, tak jsme říkali, pane náměstku, my se sem vrátíme za měsíc a půl a vy mezi tím můžete zjistit, jak se věci mají. No a přicházeli jsme tam v polovině října teda opravdu s tím, že nám řekne, ano, zjistil jsem, prověřím jsem a on najednou působil úplně, úplně jinak. To byla změna, že a vlastně začal pak být vytočený, když jsme se ho na to ptali dál a dál a, a vlastně začal se stavit vyloženě za pana ředitele, za to, že pan ředitel mu řekl, že se to tam neděje a on nemá důvod mu nevěřit a opravdu přešel do takové zvláštní do takového zvláštního rozčílení, a, a pak jste ve výsledku viděli, jak bylo neúplně těžké ho konfrontovat s těmi zjištěními, že jsme to tam vlastně divákům dali do toho kontrastu s tím, co říká on a jaká je realita. Takže z mého pohledu, pan náměstek primátora, vysoce postavený člověk, se podle mého odkopal a dal najevo, že vlastně on rozhodně není ten, kdo kontroluje to, co se děje v těch zařízeních, ale spíše to člověk, který tam jakoby souzní s tím ředitelem a ředitel souzněl s tím personálem a vlastně všichni dávali najevo, že žádný problém není. Přitom ten problém je dost velký. To mi právě přišlo, že jste jim nechali docela dlouhý čas na to, abyste mohli něco udělat, ale vlastně teprve teď se něco děje, hlavní sestra podala výpověď podle posledních zpráv a teprve to zveřejnění asi zvýšilo ten tlak na ně a začíná se něco dít. Je to tak a na jednu stranu samozřejmě ono je pro ně asi teď těžký ustát to, kdy to bylo zveřejněné, kdy to lidi vidí, vnímají to, hodnotí to, reagují na to svými zážitky, svými zkušenostmi. Mimochodem jenom z té slunečnice, z toho ostravského domova se nám ozvalo minimálně 20 lidí, kteří mají podobnou zkušenost. Jo. To znamená, není to jenom o těch případech, které my jsme zaznamenali, ale jsou i z minulosti. A když mi vyprávěl jeden příbuzný, nebo syn jedné paní, který, která tam bydlela, historiku, která je z roku 2011, že jeho matka se opařila vařicím čajem, a když mi řekl, že vrchní sestra mu na to řekla, no jo, ale ono už je to nebolí, oni už mají ten posunutý mm. práh bolesti, tak já jsem si myslel, že si dělá alegraci, že to prostě není možný. Ale přesto ta sestra mu to řekla podle jeho tvrzení a když mi následně ukázal odpověď pana ředitele na tu jeho stížnost, že jeho matka dostala vařicí čaj, tak ta stížnost nebo ta odpověď spočívala v tom, že pan ředitel mu napsal... No, my jsme jí ale říkali, že ten čaj je vařící. Máme na to svědky, že jsme jí to řekli. A e, dobře, budeme ji léčit, a po naučení z toho plyne, že příště jí dáme čaj ne horký, ale teplý. To znamená, oni k tomu přistoupili takovým tím způsobem, v čem je problém. Vždyť jsme jí to říkali, že by se mohla opařit. Jo? Že vůbec jako nepředcházejí těmhle situacím, které samozřejmě u těch seniorů můžou nastat. A vlastně tenhle způsob uvažování který třeba pomenovala ta vrchní sestra slovy, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Jo? To znamená paní, která vlastně pracuje s lidmi, kteří třeba už mají stařeckou demenci a chovají se všelijak, tak ona je ochotná jim oplácet stejnou mincí. To si jenom říkáte pro boha, jak ta ženská na tom místě mohla vydržet tak dlouho. Proč tam ten ředitel trpěl? Jo? Tam v jedné ty reportáži zaznělo, jestli náhodou pan ředitel není vlastně i jako pod tou vrchní sestrou, jestli se nemýlím. Teď, když ona vlastně dala výpověď, tak jaký na to máte názor? Je to vlastně, jestli, jestli, se to jako může potvrdit, anebo, nebo naopak si vlastně řekneme ne, je to asi vlastně... Tak dneska je ta situace taková, že tím, že to všichni viděli v těch pěti dílech, které jsme zveřejnili, tak to vyvolalo opravdu velkou odezvu a myslím si, že to vnímá i primátor Ostravy, Macura, který ví, že to je velký problém. Lidi mu píšou, vyvolalo to takové jakoby poprask, nejenom v Ostravě, ale on samozřejmě řeší ten ostravský problém, takže si myslím, že to nemůžou přejít úplně jenom tím, že vrchní se stradala výpověď, takže na shledanou jedeme dál. Jo. Teď si musí vlastně za tuhle situaci převzít odpovědnost přímo primátor Ostravy a ve čtvrtek 28. listopadu na ráno je svolaná tisková konference, takže teď, když se spolu bavíme, tak nevím, co, co na ní zazní, ale opravdu primátor, s kterým včera kolegyně mluvila, tak odkazuje na tu tiskovou konferenci, že se tam k té situaci nějakým způsobem postaví. Za sebe říkám, neumím si představit, že by, že by řekli něco ve smyslu, my už to víckrát neuděláme, jedeme dál, jo, protože ta důvěra těch lidí vůči téhle instituci je teda vážně nalomená. Jak dlouho byla vaše kolegyně jako dobrovolnice v tom domově? tak byla tam několik týdnů, vlastně nebylo to vlastně den co den, takže se to špatně počítá, ale bylo to opravdu v průběhu dubna, května. E, docházela tam za těmi klienty, e, zdůrazňovala i v té reportáži jednu informaci, která se v tom teoreticky může ztrácet a to, že jednak v tom domově tam je 450 klientů. Je to obrovské zařízení, největší v Moravskosleském kraji a většina lidí, s kterými mluvila, tak si na nic nestěžovala. Ty stížnosti se soustředily na první oddělení, na první patro, kde je nějaký nebo něčím specifický personál, kde prostě m, asi jsou nějaké dominantní pečovatelky, nebo byly dominantní pečovatelky, pečovatelky, pardon, které k tomu měly nějaký přístup a to se prostě přeneslo na to oddělení. Takže nemůžeme říct, že Unblock, ta slunečnice je špatně, ale prostě co je na tom vidět, že pan ředitel, který nese zodpovědnost za celé to zařízení, tak nebyl schopen uchránit ty lidi z prvního oddělení a říkat to, co říká pan náměstek Pražák, že nedělejme z toho systémový problém, je to selhání jedinců, ale dobře, ten systém tam ty jedince nechával působit dál a to je šílený. Mně vlastně jediné, co tam chybilo, tak byl nějaký přímo natočený důkaz, kde buď nadávají ten seniorům, nebo ještě jako fyzicky napadají, že všechno to bylo převyprávěné. A vlastně Nešlo to natočit, když tam byla jako dobrovolnice nebo nějaká skrytá kamera ve spolupráci s těma seniorama? Rozumím vám, co říkáte, nešlo to natočit samozřejmě, protože ideální by to bylo samozřejmě být svědkem něčeho a mít ten přímý důkaz. Ale zase, když si uvědomíte tu situaci, kdy vstupuje do toho zařízení někdo nový, někdo, kdo prostě je dobrovolnice, která chodí za těmi seniory, si s nimi povídat a chodí s nimi na procházku, tak je hodně naivní vlastně si myslet, že by před někým novým se tam odehrávaly nějaké zásadní, zásadní scény, které by byly důkazem o tom týrání nebo šíleném chování. Takže myslím si, že ty autentické zážitky, které popsaly ty jednotlivé seniorky, tak jsou dostatečně silné. Myslím si, že jsou silné nejenom v tom, že to říkají oni, ale i v tom, že to říkají další pečovatelky, které tu situaci nám popsali, že o tom mluví příbuzní dalších obětí, to znamená, obětí, pardon, dalších klientů. To znamená, že najednou v tom celku vidíte, že tam něco takového se děje a nikdo to není schopen řešit. A musím říct, že teda co, co mě zasáhlo, tak samozřejmě ty, ty autentické příběhy těch, těch žen byly, byly hodně, hodně emotivní, hodně silné. Člověk si vlastně uvědomí spoustu věcí v tu chvíli. A ve chvíli, kdy jsme to publikovali, a ozval se nám syn té jedné paní která tam byla, tak vlastně jednak nám řekl, že ta jeho maminka zemřela před pár týdny, to znamená, že si uvědomíte, že ona vlastně ten svůj zbytek života prožila v tomhle stresu šíleném, vlastně v tom pocitu toho, že je úplně zbytečná a kde jaká kde jaký hulváci na ní otevře hubu s prominutím a vlastně ten její syn nám za to děkoval a byl rád, že ta reportáž vznikla a, a potvrzoval vlastně i tu příhodu své matky, protože jí tam řešili. Já to určitě nevyvracím, sám tomu věřím, hmm. myslím, že to tam bylo jasný, ale právě mi přišlo, jak říkala třeba ta hlavní sestra, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá, že mít nějaký zvukový záznam, kde by to bylo jasně, jasně nahraný. ale chápu, že to je jako těžká situace tohleto, tohleto, nějak nahrát. Tam, pardon, tam mě jedně napadá, vlastně ta první, ta iniciativa přišla od nějaký té pracovnice, teď už bývalý pracovnice, že ona dala výpověď, myslím, že až potom, co vám to nahlásila. Bylo to tak? Je že? to tak, ano. Tam vlastně se nabízí, že kdyby tu výpověď nedala, že jste ji mohli využít právě jako ona, že by mohla být ta figurantka, že ona by měla u sebe nějakou tu skrytou kameru, tím by i odpadlo vlastně to, že tam bude někdo novej. A, takže to je Máte trochu škoda. M m ano, m můžu vám dát zapravdu, přesně takhle jsem přemýšlel i já v tom březnu, protože… E Ptal jsem se jí, jako pokud tam působíte, vlastně v tom domově ona působila, myslím, 10 let, tady na tom prvním oddělení byla 9 měsíců, takže pojďme pořídit důkazy, pokud jste tam tak dlouho. A ona, ona říkala, nezlobte se, ale já už to nevydržím, ona byla i zdravotně z toho špatná. Takže ona, ona tohle nebyla schopná udělat. Takže jsme najednou byli v té situaci, že ona nám to řekla, následně dala výpověď panu řediteli, a následně tam vstoupila, vstoupila kolegyně, takže takhle to bylo. kauza kauze je v rámci nového pořadu ve Stínu. Můžeme se těšit na pokračování téhle kauzy, nebo teď nastoupí nějaká jiná? Já bych řekl oboje, protože vlastně na téhle kauze, jak jsem říkal, reaguje na to spousta lidí, reaguje na to různými svými příběhy z různých jiných domovů. A stejně tak jako cítíme, že i případ Slunečnice, ať už skončí, zítra jakýmkoliv prohlášením ostravského primátora, tak stejně tak se k tomu počase vrátíme, aby jsme zjistili, co se tedy změnilo. Stejně tak budeme sledovat ta politická prohlášení, která to vyvolalo, to znamená ministerstvo sociálních věcí chystá změnu zákona o sociální péči. Řada politiků na to teď reaguje, že je nutné prostě změnit ta pravidla, která, jak jsme zjistili, doteď je v tom díra, ale fatální, že vlastně nikdo nekontroluje, nekontroluje jak ty, ta zařízení Fungujou, nebo ty kontroly jsou naprosto bezpohlavní, není stanovený, kolik musí být personálu na daný počet klientů, není vlastně daná kvalifikace, kterou musí ten personál mít. Stačí, když je to kdokoliv s nejnižším vzděláním, bez jakýchkoliv osobnostních předpokladů a prostě se tam dostane. Takže to všechno se teď jako má změnit, ale alespoň to říká ministrině sociálních věcí, takže uvidíme. To budeme sledovat stejně tak, budeme sledovat, co se mění na místě. Takže případ Slunečnice určitě nekončí. A na otázku, jestli chystáme něco nového, chystáme, protože eh, shodou okolností jsou to věci opět týkající se Moravy, kde jsme natáčeli v posledních týdnech věci, které nesouvisí se sociálními problémy, ale mají jedno společné. To je, to je, na tom zvláštní, to jsme si uvědomili s kolegy, že vlastně všechny vychází z toho, že se na mě obrátili lidi s prozbou o pomoc. V nějaké situaci, kdy se oni dočkali toho, že neví, jak z, té své, z toho svého problému ven, a vlastně každý se týká něčeho jiného a vlastně všechny spojuje ta iniciativa vzešla od těch diváků. Vy jste zmínil tyhle ty problémy, které si asi většina lidí spojí s domovem pro seniory a to je podstav zaměstnanců, nějaké nedostatečné vzdělání. A zrovna v tomhle konkrétním případě to asi nebyl ten hlavní problém. Tam je dostatek zaměstnanců, já nevím, jaké měly vzdělání tady ta hlavní sestra, jestli nedostatečné. Um, myslím si, že ta vrchní sestra určitě má vzdělání, které mít měla nebo má, ale myslím si, že tam, a to ji nechci ani nějak jako hodnotit na dálku, ale myslím si, že tam se samozřejmě může projevit obzvlášť v téhle profesi těžké, která je těžká jak psychicky, tak fyzicky, takzvaný syndrom vyhoření. To znamená, že ti lidé, kteří se dlouhodobě starají o lidi, kteří jsou na té jejich péči naprosto závislí a teď těch lidí je málo, to znamená, oni jsou přetížení, takže vlastně pokud vyhoří, a to vám potvrdí vlastně každý, kdo se v tomhle oboru pohybuje, tak je to průšvih. A právě, aby nevyhořeli, nebo když už je tam nějaký první příznak toho vyhoření, tak musí ten management, ředitel té instituce, Zasáhnout. Musí tam provozovat nějaké pravidelné kurzy, takzvané supervize s těmi lidmi, musí s nimi mluvit, musí tomu předcházet, tomu vyhoření, musí si všímat těch příznaků a to se tady evidentně nedělo. Z pozice ředitele si myslím, že se to nedělo a z pozice vrchní sestry tam s jejím přístupem, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá, tam si myslím, že se to taky nedělo. A je pro mě otázka, jestli paní vrchní sestra nebyla prostě ta královna těch vyhořelejch. Když ten ředitel vlastně tyhle tý instituce odmítal pořád, nebo obecně, když někdo takhle pořád odmítá rozhovory, ať už s vámi nebo s kýmkoliv jiným, tak to ve mně vždycky evokuje, že ten člověk něco kreje nebo o tom ví. ale a na druhou stranu, on pak vlastně ty zaměstn, zaměstn, bývalé zaměstnance, ty bývalé pečovatelce, dal vlastně zapravdu, že ty její podněty byly důkladný. Hmm ne důkladný. Důvodný. Důvodný, důvodný, důvodný. důvodný, opodstatněný. A, takže vlastně tam se jako trochu protiřečí. On vlastně nechce vám dát rozhovor, nechce vám poskytnout rozhovor, protože se bojí, že by mohl říct něco, na čem byste ho nachytali, ale na druhou stranu vlastně pak vlastně oficiálně uzná, že tam k nějakému pochybení došlo. Tak, přesně tak. A to byl ten moment, tohle se stalo někdy v červnu, kdy on po těch třech měsících, kdy se od té situaci dozvěděl od té... Která byla tím spouštěčem celé té reportáže, tak on z mého pohledu, když já jsem se seznámil s tím jeho dopisem, tak jsem říkal, no tak je vidět, že pan ředitel to řeší, OK, nebude problém, všechno nám to vysvětlí, přijme opatření a tak dále. No a on ten problém, ale opravdu v zápětí, to bylo pár dní na to, co jsme se seznámili s tím dopisem, tak ten problém se vyjevil. On opravdu se začal, slíbil schůzku, řekl, nemám problém, a on ji zrušil dvě hodiny předtím. A najednou, najednou jsme tomu vlastně nerozuměli, co se stalo, když předtím říkal tohle. Takže proč se takhle choval, proč kličkoval, proč se vyhejbal, vyloženě to bylo až takový jako zapírání nedůstojný, kdy posílal zprávky budovy, ať nás vyhodí od recepce, protože prostě on tam ten den není, ačkoliv tam byl, ačkoliv tam měl auto, všichni věděli, že tam je. Prostě bylo to takový jako bizarní a tam si opravdu dáváte otázku pro boha, co ten člověk tady před náma hraje za, za divadlo. Jo. A pak když se posunete o ten stupeň vejš a vidíte toho náměstka, který s ním to divadlo vlastně sdílí a hraje taky, tak tomu vůbec vlastně nerozumíte. Napadne vás pak spousta různých teorií, které nemůžete ani vlastně vyslovit, protože na ně nejsou důkazy, ale to jsou věci, které pak tomu můžou dávat nějakou logiku, proč ty lidi se vzájemně takhle jako jeden druhýho krejou. Ale nevím, no, tak můžeme maximálně říct, že dneska se tím zabývá i policie, uh -huh. což neznamená, že se dozvíme nějakou odpověď na, na tyhle otázky, ale prostě minimálně je to situace, která musí být všem těm lidem tam zainteresovaným nepříjemná. Nemůže to být taky trochu tím, vlastně, že vaše jméno už, že se lidi bojí vám dávat rozhovor, poskytnout, že už vlastně jste měli tolik kaus, že se bojí, že na něčem nachytáte, i kdyby vlastně byli úplně nevinní. Takhle mi to vlastně nikdy nikdo neřekl. Občas se mi stalo, to je pravda, ale to nesouvisí s kauzou, ale jelikož kromě natáčení různých případů se Sabinou Slonkovou, že dělali jsme sérii zvláštní vyšetřování, tak to bylo hodně vidět, hodně viditelná věc a když jsem zval lidi do rozhovoru ve studiu, který byli často úplně o něčem jiným, že vůbec to nezavánilo kauzou, bylo to třeba rozhovor s ředitelem Národního divadla, tak jeho první reakce, myslím, že to byl on, nebo ředitel Pražský zoo, tak jeho první reakce byla co jsem provedl. <laughs> Takže to mě spíš pobavilo, ale že by mi někdo řekl, s váma já se bavit nebudu, to asi takhle nikdy nikdo neřekl, ale může to v nějaký strach mě ně vyvolat. No, ale já myslím, že vždy, dneska jsem na něco koukal, kde vám to někdo řekl. Nečasto byl, myslím, když jste ho naháněl někde, tak s váma já se bavit nebudu. Jo, ano, A ano. Slonkový řekl taky to samý, že jo, s ní se taky někdo bavit nebude. No. Ne, tak to jsou takový ty lidi, kdy předem víte, že to asi nedopadne, mm -hmm. protože kolikrát si říkám, proč on, zrovna tenhle člověk, proč on by se se mnou měl bavit. Jo. Mm -hmm. to, je, to je první, co mě napadne. No a pak mě vždycky překvapí spíš tou reakcí, že do toho jde. A můžu vám říct tady takovou jako poslední historku nebo, nebo tenhle pocit poslední, to byl rozhovor s ministrinní spravedlnosti, který jsem točil někdy v létě, jestli to byl srpen. A já jsem vůbec nečekal, že paní Marie Benešová přijde na rozhovor, zvlášť když to bylo že po té sérii těch demonstrací, poletný, čapí hnízdo bylo pořád ještě v tu chvíli, aktuální kauza, ona čelila spoustě různých jak to říct, strachu nebo obav veřejnosti, že ona to bude nějak ohýbat. Silný nátlak. Tak a najednou ona, jako to jsem jí zavolala, ona řekla, jo, jo, já, jsem, já jsem u moře, příští týden se vracím, tak to domluvte s mým mluvčím a já přijdu. No takže jsem říkal, jo, tak to je zajímavý, přijde. Potkali jsme se v tom studiu, už před tím natáčením dala najevo, že jí všichni varovali, ať tam nechodí. Mm -hmm tak jsem říkal, jo, tak to jste dobrá, že jste přišla. a ona to brala, tak já se nemám za co stydět, já jsem tady. No ale když ten rozhovor začal, tak tam, tam jsem pochopil, že ona má opravdu takový zvláštní přístup, že ona, než aby vám odpověděla na otázku, když se jí zeptáte prostě, pro boha, jak jste přišla na to, že ti demonstranti jsou placení, když jste to teda řekla, že máte. No já to prostě znám, to já tyhle věci prostě, to je starý, že jo, takových já už viděla těch transparentních účtů a pak se z nich vyklupali netransparentní. A teď si ji zeptáte, jaký má důkazy. No to já na no to nepotřebuju důkazy. A vlastně s tímhle stylem tý, to řeknu ano, Pavlačový drbny, kdy prostě ona si vystačí s tím, jedna paní povídala, což je podle mě jako argumentační výbava, kterou byste u člena vlády nečekal, ale ona si s touhle výbavou v tom rozhovoru vlastně vystačila. Takže pro mě to bylo docela složitý s ní ten rozhovor vést, protože tam, kde vydáváte otázky a čekáte na ně odpovědi, tak se dočkáte zase jenom nějakého drbu nebo nějakého pocitu a ona je s tím hotová. A to musím říct, že mě docela vykolejilo. Je pravda, že já se občas taky divím, kdo vlastně s váma dělá ten rozhovor, třeba u kauzy Foraid. Tam vlastně všichni ty tři lidi, kteří v tom byli zapojení, tak mě překvapili, že se s váma bavili. Ale vlastně mi přišlo, že si docela jako tím uškodili, že kdyby mlčeli, tak je to pro ně asi to nejlepší. Uh, jo, tak se to dá říct, ale ono občas je tam u toho jeden takový prvek, že ty lidi uh, jsou do jistý míry zvědaví, co víme. Takže oni tak jako se sejdou, vyslechnou a začnou se třeba obhajovat že jo? a najednou už dostávají ty otázky, které by třeba původně dostávat nechtěli. Tam samozřejmě funguje i kamera, že před tou se hůř utíká, před tou se hůř jako gestikuluje, že na tohle se ptát nebudete. To jenom si vzpomenu na dávný rozhovor s Václavem Klausem, opravdu to je tak 20 let, kdy byl možná předseda poslanecký sněmovny, už bývalý premiér a on, to jsme dělali taky se Sabinou Slonkou s ním rozhovor, to bylo po těch finančních skandálech ODS, ale rozhovor novinový, že? tam položíte diktafon na stůl a povídáte si. A ten Václav Klaus, když dostával ty otázky nepříjemný ohledně toho, kdo jsou ti sponzoři a věděl jste to a nevěděl jste to a jak to, že to tam u vás takhle fungovalo, tak on, jelikož na to nechtěl odpovídat tak, a nechtěl na ten záznam dát tu, ten důkaz o tom, že se vyhýbá odpovědi, tak si dal před pusu ruce. Prostě si zacpal pusu. A my jsme mu dávali ty jako doplňující otázky, pane, pane předsedo, jako co to znamená. A on měl pořád zacpanou pusu těma rukama, takže bylo jasný, že z něj nedostaneme nic. že jo? Tam na tom diktafonu nemáte nic. No a my jsme tehdy, samozřejmě po chvíli vás to přestane bavit, takže změníte téma, že? Jo? těch otázek zaznělo dejme tomu deset, Klaus mlčel. A my jsme to tehdy v novinách přepsali stylem otázka a v závorce Klaus mlčí. Otázka Klaus mlčí. Otázka Klaus mlčí. A představte si, že tohle, jak jsem říkal, se stalo někdy v tom roce 98 a já jsem s ním po... Potom jsem nedělal s ním hodně dlouho rozhovor a potkali jsme se na hradě, když byl prezident, a to bylo v roce 2010, takže to máte po 12 letech. Já tam přišel a první, co on mi řekl, povídá, no tak doufám, že tam dneska nebudete psát zase klaus mlčí. Jo. On, sobě, on měl 12 let v hlavě to, jak my jsme se vypořádali s touhle situací, kterou on evidentně nepředpokládal. A... No, ale mlčel, ne? Ale mlčel, no. přesně to byl autentický to záznam. No. Takže ta kamera v tomhle směru, tam by asi to nedělal, tam by asi volil jiný, jiný způsob. No. To je taky zajímavé, že často, když vám někdo odmítne rozhovor, tak vy tam stejně na to místo jedete, snažíte se ho zastihnout na místě a aspoň z něj dostat nějaké vyjádření. Minimálně to odmítnutí aspoň bude na kameře. No, no vám vlastně nic jiného nezbývá, protože takové ty metody to je vlastně to nejhorší že jo? pošlete otázky mailem, pošlete to, my se vám vyjádříme, možná, jo. Nebo jednak na tu kameru odpověď mailová jako co, na ní ani nemůžete reagovat. Takže samozřejmě potřebujete ty lidi nějakým způsobem konfrontovat a, a nemyslíte to nějak jako a priori, že jdete ho usvědčit, prostě jenom chcete znát jeho pohnutky, jeho vysvětlení. A už jenom, když vidíte, že ty lidi kličkují, že prostě to vysvětlení nemají, Tomio Okamura, to je typický příklad, prostě ten, jakmile, jakmile se ho neptáte tak, jak on by chtěl, tak okamžitě jde do nějakého protiútoku, začne začne zvyšovat hlas, jo, a to, začne, začne křičet, takže tam najednou vidíte, že ten člověk nemá něco v pořádku. Jo? Jakože, kdyby byl v klidu, kdyby všechno měl doložitelný, vysvětlitelný, tak stačí zůstat v klidu, na všechno odpovědět a jdeme dál. Jo? Ale proto říkám, ta kamera v tomhle je skvělá, že se ten pocit z toho jeho hysterického chování přenese i na ty diváky. No, taky podle mě spousta už rozhovorů, na který jdete, tak, nebo těchto těch nedomluvených, tak už je vám jasné, že ten člověk se s váma bavit nebude, že jo? to jste i naznačoval, že víte, že nějaký lidi se s váma vůbec bavit nebudou. Předpokládám, že kdybyste běželi za babišem, tak vás taky jako odpálí že jo? někam, že se s váma vůbec bavit nebude. Je to tak, no. Uh, ale zase u Andreje Babiše mladší, mladšího, uh, to jsem zmínil schválně, <laughs> protože to, můj vlastně poslední kontakt s Andrehem Babišem starším mm -hmm. byl v souvislosti s jeho synem, takže to bylo loni, touhle dobou. A když jsme natočili teda reportáž v Ženevě s synem premiéra Babiše, tak to byla, to byla ta situace, kdy nevíte, jak to dopadne. že? Jo? To, co jsme tam tehdy natočili, prostě bude doma otevře, bude chtít mluvit, nebude chtít mluvit, co se stane. Takže to dneska všichni samozřejmě znají, co se tehdy odehrálo. No ale pak jsme museli mluvit mimo jiný i s jeho otcem. A tam už opravdu hrozně přemýšlíte, kde máte šanci zastihnout Andreje Babiše. Protože pokud budete volat na úřad vlády, kde byste ho mohli zastihnout, tak to se nedozvíte, že jo? Maximálně všechny vyplašíte, všichni budou na nohou, Ježíš Maria, co se děje. Takže museli jsme tehdy dohledat nějakou akci veřejnou, kde byl Andrej Babiš jakoby avizovaný jako host, takže jsme tam tehdy jeli s kamerou. Teď to byla nějaká konference o zdravotnictví, teď ho na té chodbě tam na něj čekáte víte, že to bude tak nekomfortní pro něj, pro vás, prostě pro všechny, nejste ohlášený, on vás může odpálit, nemám na vás čas a to. No nicméně vám nezbývá nic jiného, než ho oslovit, prostě opravdu chtít, chtít, znát jeho názor. A, no a on tehdy přesně nesklamal, bylo to o tom, co chcete, já se s váma nechci bavit, nemám zájem, takže mu položíte tu jednu otázku, co víte o svém synovi, proč, jak se o něj zajímáte, dozvíte se další odpověď ve smyslu, nebudu se s váma bavit, odejděte, vypadněte, no a co můžete dělat víc? Prostě máte zaznamenaný tu jeho autentickou reakci, no a pak samozřejmě, když tu reportáž zveřejníte, tak najednou vidíte, jak ty lidi mají ten pocit té pomalu křivdy, že se k tomu nemohli vyjádřit, nebo že jejich názor nebyl slyšet, nebo nevím, prostě jako oni sami tu možnost, tu příležitost o té věci mluvit, nechci říct nevyužili, ale prostě se jí vzdali, odpálili to a pak samozřejmě hledají ty cesty, jak se do těch médií dostat, což samozřejmě Andrej Babiš má Je snadnou cestu, jak se do médií dostat, takže tam už si odprezentuje ten svůj klidný, námi už nějak narušovaný tón ve smyslu, že se stal obětí tady dvou novinářských hyen. Ale tam zrovna pro mě tenhle příklad byl, případ byl takový, že on, když toho vykonfrontovali na té akci, tak on nevěděl, to nebylo zveřejněný, že jo, ještě ta reportáž s tím jeho mm -hmm. ano, synem. To je pravda, Takže on vlastně nevěděl, že vy máte nějaký kompromitující materiál, proto vás odpálkoval ano. A pak, když to viděl, tak teda už jako nic bylo nic jiného, než se k tomu vyjádřit. Já, samozřejmě já dneska si říkám zaplať pán Bůh, že to nevěděl, protože při veškeré té mašinerii, která kolem, to, kolem premiéra funguje, poradci, marketing a tak dále, tak si dovedu představit, jak by s informací, že něco takového vzniká, jak bys tím naložil. To jako, myslím si, že by ho nemohlo nechat v klidu a bylo by to hodně jako dopředu promyšlený. Zatímco, když jsme to zveřejnili takhle, byli překvapení možná úplně všichni diváci, politici, byli překvapení členové vlády, byli překvapení zástupci Hnutí Ano a Andrej Babiš minimálně jeden den tehdy hodně dlouho hledal nějakou tu reakci, kterou té veřejnosti předestře. Když zmíníme tuhle kauzu, tak já se možná hned na začátek zeptám na otázku, na kterou nemůžete odpovědět. Jak jste zjistili, že Andrej Babiš mladší je ve Švýcarsku? No, vy jste si na to odpověděl. Já to nemůžu na to odpovědět. Nicméně ono takhle těch možností, kde by mohl být, bylo několik. Samozřejmě má svoji adresu v Praze, na které pobýval, pobývá, každopádně dlouhodobě tam nebyl k zastižení, ale několikrát jsme na té adrese byli. Natáčeli jsme tam i se sousedy, Mimo jiné jsme následně zjistili, že ten pán, který tam občas chodí po baráku a stará se o zahradu, je ten protopopov, ten, ten řidič Agrofertu, který ho pak doprovázel, nebo předtím ho doprovázel na ten Krym. A jsou adresy bývalé ženy Andreje Babiše na Slovensku, matka teda Babišova syna, takže snažili jsme se ověřit všechny možnosti, kde by mohl být, Mluvili jsme se spoustou lidí, kteří o něm mohli mít nějakou informaci, a vlastně ta ženeva, ta ženeva byla jedna z možností a stálo za to tu cestu podniknout v tu chvíli. A vlastně ta reportáž zobrazovala naprosto věrně celou tu naší cestu tam, respektive to, jakým způsobem jsme se, jsme se k Andreji Babišovi dostali a to, že s náma bude mluvit to jsme si teda opravdu dopředu vůbec ani nemohli plánovat, protože jdete někam, nejste ohlášený, už jenom to bude doma, nebude doma, vážili jsme dlouhou cestu, najednou vstoupíte do domu, kde není, nejsou jména, nevíte, kde je, musíte ten dům projít vlastně od zhora dolů, někdo vám otevře, někoho se zeptáte, nikdo ho nezná a vlastně takhle projdete ten dům, až dojdete do toho přízemí paradoxně a tam vám, tam vám vlastně jeden soused naznačí, že by to mohlo být tamhle za těma dveřma, na kterých taky není žádný jméno. No a najednou teda vám otevře paní, která pochopíte, že je prostě matka. A, a dál jste to viděli, tam prostě vlastně to zůstalo v té podobě a proto říkám, bylo to, myslím, pro lidi i možná tou, tím zachycením té situace to na ně mohlo nějakým způsobem působit. Protože na mě osobně tehdy hodně zapůsobilo to, že syn takhle exponovaného a bohatého člověka žije v takovém prostředí u autobusové zastávky v Činžáku, pomalu s bytem a s balkonem, kam vstoupíte z a švýcarsko drahý. No, ale jako tohle mě zaskočilo, to, to byl takový dojem, jsem říkal, to není možné, že tady bydlí syn André Babiše. A pak samozřejmě, co mě zaskočilo, bylo to ta komunikativnost, s Babišova syna. I přes tu léčbu, kterou on prodělává a sám o ní mluvil, tak prostě ten člověk byl velice ochotný povídat. Mluvil. A vy jste se ho snažili pak kontaktovat ještě jednou a to se nepodařilo. To jste i jeli do Švýcarska? A my jsme ho vlastně při tom natáčení, to byl první kontakt, to, co jste viděli. On tam projevil zájem o články, které o něm byly vydány v České republice. Byl překvapený, že se tady ví, že on psal nějaký mail policii o tom, že byl unesený. On teda vůbec neměl kontakt jako třeba s internetem, nebo vůbec Eviden, nevěděl, co se tady Eviden, jako, Nebo to před ním zůstal nějak utajený, hmm. ale bylo vidět, že ho to vyloženě zaujalo. A chtěl vlastně, jestli by se ten článek, že by si ho mohl přečíst, takže vlastně ta komunikace následně s ním probíhala po mailu, on v těch mailech pak ještě pár informací doupřesnil, vlastně bylo vidět, že on, jak má strach z toho, jak on to říkal, z toho rusa protopopova, tak to nebyl jeho kamarád, rozhodně on se před ním spíš jako skrýval v té Ženevě u té matky. A takže on s námi komunikoval při zpracovávání té reportáže mailem. Přišla jeho odpověď, přišla odešla naše otázka, přišla jeho odpověď. Věděl, že ty věci budou zachyceny v reportáži. Neměl s tím problém. Vlastně to nás taky vlastně tehdy můžu říct, překvapilo nebo nečekali jsme to. A kdy se ta komunikace zastavila, tak jak jste to teď zmiňoval, tak to byl ten moment, kdy Andrej Babiš, premiér, za ním do té Ženevy jel, jak říkal, jeli si zahrát čachy. A od té doby ta komunikace skončila. Tam vlastně, co jsem se někde dočet, tak právník prý měl zabránit tomu dalšímu kontaktu s váma, tomu tomu Androvi Babišovi mladšímu. Ano, to... S tím, že vy říkáte teda, že on věděl, že bude v reportáži to, co si píšete po e-mailu, ale předpokládám, že nevěděl, že o té skryté kameře ty první. To bylo vlastně pak i to trošku, když to řeknu jako na zvuk, to kontroverzní, že nějaký lidi, nějakým lidem se to nelíbilo, že jste toho natáčeli jako skrytou kameru a takhle. A, a že vlastně říkali, že je nemocný a takovýhle věci, že o to to ale nevěděl, že jo, o ty skryté kamery. To nevěděl o skryté kameře, věděl o tom, že věděl, že jsme novináři, věděl, kdo jsme, proč jsme tam, ptali jsme se ho. V té, v té následné mailové korespondenci jsme mu řekli, že informace, které nám řekl, použijeme, uh -huh. neměl s tím problém. A co se týká skryté kamery, tak ano, je to taková krajní věc. Samozřejmě, ve výjimečných případech, pokud tu věc nemůžete zjistit jinou cestou. A je to ve veřejném zájmu se to dozvědět, protože pokud tady máme kauzu, trestní kauzu týkající se českého premiéra, do které je zapojena jeho rodina, a ta kauza, její vyšetřování, mimo jiné, bylo závislé na výpovědi člena jeho rodiny, který je na neznámém místě, tak samozřejmě je ve veřejném zájmu vědět, kam ten člen rodiny zmizel, zvláště to člen, který poslal do České republiky vzkaz, byl jsem unesený na Krym nebo na Ukrajinu. A takže vlastně vidíte, že, že to je věc, kterou bychom měli chtít znát všichni. No a samozřejmě, co se týká skryté kamery, tak v téhle situaci, a vy to dobře znáte, nemůžete tam přijít s kamerou na rameni, protože byť někteří kolegové novináři, kteří tyhle situace znají spíš jako teoreticky, tak jsem se setkal i s takovým názorem, ten mě, ten, na ten si vždycky vzpomenu, protože mi přijde tak strašně naivní, že bych chtěl vědět, jestli by to někdo opravdu zvládnul, zvládnul, natočit, že nejdřív máte přijít s tou kamerou normální a teprve ve chvíli, kdy vám řekne, nechci s vámi mluvit, tak máte přijít po druhý a máte už mít skrytou. Tak na to, na to si fakt vždycky vzpomenu, protože mě to přijde tak absurdní, že byste za někým přišli, ten vám řekne, nechci s vámi mluvit, zabouchne a přijdete znovu a vy mu jako řeknete, no tak teď už tedy jako nejsem, nebo nebo co mu řeknete. No takže máte vlastně na to jeden pokus. že jo? To je jedna, jedna situace, která se nedá opakovat jako pro případ odmítnutí kamery ještě jednou. No, takže. Přemýšleli jste třeba nad tím, že mu zamažete obličej, nebo tam nezveřejníte přímo ten barák, ve kterém žije? Tak ten barák jsme tam neidentifikovali úplně jako s adresou, Uh, obličej jsme mu nezamazali, protože on uh, je člověk, který prostě je uh, důležitým světkem, mimo jiné i proto, aby bylo jasné, že to je on, protože jakákoliv jako rozmazání té identity nebo skrytí identity, tak můžete říct, no Bůh ví, kdo to, je. Tím. Přesně. Nebo když někdo říká, měli jste ho nahrát na diktafon, neměli jste ho točit na, na, kameru, zase vznikne pochybnost, Bůh ví, s kým jste mluvili, máte na to důkaz, nemáte. Takže vlastně to, že jsme to, že jsme to natočili takhle, to, že všichni viděli, že to tak bylo, tak samozřejmě zúžilo ten manévrovací prostor pro nějakou tu protiargumentaci, Andreje Babiše premiéra, která se pak odehrávala v té rovině Syn je nemocný, dcera je nemocná. Vlastně On nám vlastně tady identifikoval, odkryl diagnozy svých dětí, což je samo o sobě zvláštní. Jsou to dospělí lidé. Mimochodem ten syn, právě když s námi komunikoval po odvysílání té reportáže, tak se odkazoval právě na to, že jeho otec ho poškozuje svými veřejnými vyjádřeními o jeho nemoci to se mu teda opravdu nelíbilo. A důležitá věc, když už někdo přejímá tu babišovou argumentaci, že je to nemocný člověk, kterého my jsme nahráli, tak jenom na to já vždycky říkám, ale to, že je někdo nemocný, i duševně, tak neznamená, že si s ním můžete nakládat, jak chcete a můžete ho odvést na Krym proti jeho vůli, můžete ho někde nechat proti jeho vůli, můžete a priori spochybnit jeho svědectví unblock, protože to, pokud někdo trpí nějakou nemocí, neznamená, že jeho svědectví v nějaké věci je naprosto irrelevantní. A mimo jiné to, že zmizel, to, že byl stíhaný, to, že nebyl zbavený své právnosti, to, je přece, to jsou fakta. To znamená, vy z něj, nebo Andrej Babiš ve svém vlastním zájmu z něj pak dělal člověka, jemuž nemůžete vlastně věřit nos mezi očima, že vlastně lže od rána do večera, což vám každý psychiatr nebo možná ne každý, nevím, možná někdo, někdo z přízně, dejme tomu agrofertu, to vidí jinak, ale e, psychiatři ve směs byli rozčíleni právě na to, jakým způsobem Andrej Babiš tady stigmatizoval lidi se schizofrení, jak z nich dělal ty nevěrohodný lidi. A mně se dokonce stalo, že nějaký příznivec Andreje Babiše mi psal, že jsme opravdu hyeny, a že aby jsme toho babiše mohli jako nakopnout, takže jsme se spolčili s takovým hovadem. Jo, to znamená, že, že vlastně u některých lidí to došlo až do takové fáze, že začali i toho babišova syna mm -hmm. považovat za, za nepřítele babiše, které nám posloužilo k tomu, aby... No, takže... Říkám, je to občas smutný, když, když vidíte, jak někteří lidi se spokojí s tím, s tím vysvětlením, který jim ten politik nabídne ve vlastním zájmu, protože mu šlo o O hodně, ale to tak je. No. Máte zase spoustu lidí, kteří naopak byli vděční, že ta pravda vyšla na jevo. Protože s tou situací dneska všichni žijeme, všichni víme, jak to bylo, všichni víme, jakým způsobem dokáže Andrej Babiš vůči vlastním dětem se postavit. A hold to části lidí nevadí. Tu diagnozu ale stanovila ta vlastně manželka že toho člověka, který ho měl údajně unést na ten Krym. Potvrzovalo se to pak nějak, jestli teda opravdu ten člověk je, jestli je ta diagnoza správná? kterou ona stále No tak to je jedna z těch žádostí, kterou česká policie mimochodem začala se tím zabývat na základě té naší reportáže, protože ten samotný mail, který posílal Andrej Babiš mladší tehdy z té Ukrajiny o tom, že je unesený, což bylo v lednu 2018, tak ten samotný mail policie ani nezačala nijak prověřovat, prostě ho odložila s tím, že se spokojila s nějakým vysvětlením, který, který jim tehdy přišlo, že vlastně unesený není. Ale teprve na základě té reportáže a tu nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana to policie začala vyšetřovat. No a to vyšetřování se samozřejmě komplikuje tím, že Andrej Babiš mladší je v tom Švýcarsku. To znamená, že česká policie je závislá na takzvané právní pomoci, jestli teda švýcarské úřady vyhoví, odpoví, přeskoumají zdravotní stav, Jo, to znamená, Což jsem četl, že, že jim zatím neodpověděli. Zatím jim neodpověděli, ale zároveň tam nejsou žádné lhuty, takže oni můžou odpovědět za x let, můžou neodpovědět, můžou odpovědět ve smyslu, že nevyhoví. Jo, takže vlastně to vyšetřování, které opravdu teď už trvá rok, protože to bylo odstartované tou naší reportáží, tak pořád nemá ten konec. To je pravda, já jsem vlastně teďka hledal poslední informace z té kauzy a to je tak půl roku zpátky, kdy se řešili ty policajti, kteří vlastně zatajili tenhle ten mail, ale nic jiného jako na internetu nového nebylo. Není, můžete vlastně pořád dokola psát, skoro bych řekl background, můžete pořád připomínat, co bylo, můžete uh, se na to ptát babiše, ale musíte k němu mít ten přístup a všimněte si jedné věci, protože Andrej Babiš uh, ty otázky nesnáší, že jo, prostě neptejte se mě na čapí nic do té nesmyslu účelovka, takže prostě s Andrejem Babišem můžete dělat rozhovory, pouze tehdy, když mu tyhle věci nebudete jako předkládat. Takže on má dneska, bych řekl, takový jako zvláštní přístup, o čem mluví, s kým mluví, na co chce odpovídat. No a jelikož to část médií takhle jako s ním jede, tak mu to, mu to stačí. No. Pokud se nepletu, tak seznam už nějakou dobu rozhovory neposkytuje. Je to tak. My jsme paradoxní, že když seznam zprávy začali na podzim 2016, tak Andrej Babiš tehdy, my jsme začínali předvolební debatou před krajskými volbami, kterou jsme si tehdy vymysleli. Pozvali jsme tam členy relevantních stran, takže tam byla vláda, byl tam Sobotka, Babiš, byla tam KDU ČSL přišel Kalousek a tak dál, Byla tam prostě taková zajímavá sestava. A ten Andrej Babiš do toho přišel s tím, že je to nový projekt, jasně, neměl k tomu žádný zatím asi vztah a byl jako velice vstřícný v tom v té účasti, v té debatě. Pak přišel ještě do několika rozhovorů do studia a pak v jednom rozhovoru dostal otázky týkající se korunových dluhopisů. To se mu hodně nelíbilo, hodně se mu nelíbilo, že na to nebyl předem připravený, že vlastně to byla otázka, která ho překvapila, zaskočila a tím se ten vztah k seznamu totálně zlomil. No a pak, když jsme se Sabinou Slonkovou natočili několik pořadů zvláštního šetřování, které se zabývaly vlastně i... Podnikatelskou minulostí Andreje Babiše a vzpomínalo tam, vzpomínalo tam několik lidí, kteří měli neblahou zkušenost s tím, jak Agrofert získal tu jejich firmu a, a tak. Tak to už bylo vyloženě ze strany Andreje Babiše vnímáno zřejmě jako nějaký akt nepřátelství. A pak byly volby do poslanecké sněmovny v říjnu 2017, takže rok poté, co jsme měli, co jsme spustili seznam zprávy. A tehdy jsme měli sérii předvolebních rozhovorů, která měla končit právě. Andrem Babišem ve studiu. Živě přenášený rozhovor, který měl moderovat Jindřich Šídlo. A my jsme se v tom tehdy střídali, a na něj právě připadl poslední host. A ten poslední host hodinu před vysíláním vzkázal, že mu to nevíde. Takže vlastně on se dobrovolně vzdal. Téhle účasti v tom předvolebním čase byl to vlastně den dva před volbami, no, takže jsme tehdy odvysílali jenom vzkaz Jindřicha šídla ze studia, že tady měl sedět Andrej Babiš, ale na poslední chvíli si to rozmyslel. A to byl, myslím, poslední takový kontakt, kdy Andrej Babiš nějakým způsobem komunikoval se seznam zprávama ve studiu, protože samozřejmě odpovídal někde v rámci nějakých tiskových konferencí. Já si pamatuju přesně to, když vlastně se pořádaly ty předvolební debaty a on tam v tom záběru přichází a říká, kde to tady jsme? To hmm. je hezký, to je to super. Přesně přesně tak, přesně no, teď to pamatuju. Tak. Komu to patří? Komu to tak. patří? To je hezký, no, bych to koupit. Ne, <laughs> přitom to je hned vedle Mafry, jo? Jo, jo. To je sousedé. <laughs> je to tak. No, my jsme tehdy vlastně využili té situace, kdy Mafra chtěla dělat předvolební konferenci nebo předvolební debatu s politiky, s lídry politických stran a oni tehdy, myslím, že to byl Sobotka, Kalousek, Fiala, nevím, prostě někteří z nich odmítli účast na debatě v Mafře, jakože do Babišova média oni nepůjdou na debatu. No tím ta debata vlastně se zhroutila. No a my, jelikož jsme v tu chvíli chystali rozjetí seznam zpráv, tak jsme všechny ty politiky obvolali, všem jsme řekli, eh, sveme vás na debatu, všichni do toho šli. Uh, takže jsme jenom převzali štafetu po té mafře, která je opravdu vedle v sousedství na, na Hradlické ulici. A jenom jsme tehdy věděli, že tu debatu chceme udělat jinak, než jsou debaty zvykem v Českých televizích. Takže jsme si vymysleli takový formát, že ještě před tou samotnou diskuzí, takovým tím povinným formátem, otázka, odpověď všichni mají ten svůj čas, který se odměřuje. Takže ještě předtím bychom s nima chtěli zachytit to neformální setkání. A všichni o tom věděli, že přijdou do budovy, seznamu a dostanou ten mikrofon, ten port a od té chvíle vlastně se to natáčí. Takže byli tím trochu zaskočení, neznali to, nevěděli, co to je, ale nechali jsme je v takovém jakoby akváriu, nebo prostě jak se budou k sobě chovat, jestli tam ten divák pak třeba uvidí nějakou změnu v tom jejich chování, když spolu si vtipkujou u kafe a pak si jdou jakoby před, před, kamery sednout a mluvit o tom, co slibují voličům. A oni ku podivu do toho všichni šli a s tou situací to bylo hodně zajímavé, si každý naložil po svým. Jo? A takže třeba Bohuslav Sobotka, Petr Fiala, Myslím, se v tom necítili dobře, protože uhum. tam ten nějaký lidský kontakt s těma svýma politickými oponentama nebyli schopni asi úplně jako navá navázat. Takže opravdu byli spíš jako upozadění, zatímco třeba Miroslav Kalousek tu situaci totálně ovládl, že jo, s každým si tykal, házel tam do placu veselý e, historky a vtipy a e, a ten Andrej Babiš ten to taky zase vzal tak jako, že tak, tak se bavte, já si počkám na tu debatu. No vzniklo z toho takový každopádně zajímavý, zajímavá studie těch vztahů v té politice a pak jsme se přenesli do té z mého pohledu už nutnější části, kde už to byla ta, ta debata, no. Vy jste zmínil pořád zvláštní vyšetřování. Bude ještě pokračovat? No, já věřím, že bude. A jenom bych to nazval, že jsme si dali takový oddechový čas v tom hledání toho správného námětu. A nechtěli jsme být v tom presu, že musíme něco, že už dlouho nic nebylo, nebo že prostě eh, už už jako je nejvyšší čas, takže jsme se od toho trochu osvobodili. Sabina má svůj projekt Neovlivní časopis a web. Já mám svoji práci v Seznamu. Eh, teď teda jsme rozjeli novou videotvorbu v rámci, teda nebo v, v jejímž rámci je i ta série, o které jsme mluvili, stínu. A takže rozhodně nemám pocit, že by se kdokoliv z nás jako nudil, ale věřím tomu, že přijde nějaký další díl. My jsme viděli právě skoro všechny díly, možná i všechny. A vždycky na konci tam vystanou taky ty otázky, které přesně evokují to pokračování. Mm. Tak jsme chtěli zjistit, jestli se člověk dopátrá těch odpovědí. Ty no kauzy samozřejmě. byly zajímavé, strašně zmíním třeba jenom kauzu pana Forejta, kde mi přišlo strašně zajímavé to, to s tím autem z hradu. Kde vlastně to figurovalo v tom zapálení toho jiného auta, a ten člověk pak nased právě do auta, které bylo v užívání zprávy hradu, tak to mi přišlo jako strašně zajímavý a nezodpovězený. E, souhlasím s váma, že to je nezodpovězený, protože pak narazíte na nějakou hradbu někde, dozvíte se, že policie to převzala, policie to vyšetřuje, najednou v tu chvíli ty, co chtěli mluvit, už nemluví, policie už vůbec nemluví. Možná se pak stane i to, že se to po čase trochu vytratí, ten, ten zájem těch lidí o tom mluvit. Pak je samozřejmě otázka, kde je ten nejvyšší čas se k tomu vrátit a znovu to připomenout. Takže já to nepovažuji za uzavřený. A e, zajímavé je, že zrovna v téhle kauze tam byly takové jako stopy nebo linky, které vedly k různým politickým strukturám, nebo jak to nazvat. Takže ono, věřím tomu, že se to znovu někde vynoří, protože jestli je to tak, jak se to celý tehdy jevilo, že tady operuje nějaká skupina vyděračů, která si pro zásobu nebo protože se to někdy může hodit, nahrává lidi v nějakých choulostivých situacích a využívá toho, že ví třeba, že někdo holduje drogám, no tak si ho pojďme natočit, ono se nám to může šiknout. Takže vlastně věřím tomu, že se to jednoho dne vyjeví, a budem se asi divit. Mně to přišlo, že docela dost vlastně těch věcí jsem vždycky očekával, že bude, hmm. že bude pokračování. Třeba, podle mě jste začínali, že jo, tou kauzou toho pana Srby s Citronem, že jo, nájemný vrah. Tak tam vlastně jsem čekal, že to bude třeba právě zvláštní vyšetřování, jenom tohleto téma. Pak jsem zjistil, že to vlastně najednou skončilo a že se zabýváte úplně něčím jiným. Hmm. To mě trochu zklamalo, že jsem čekal právě, že to tam jako nějak dotáhnete a že tam bude nějaký to finále. To, že se tomu pak věnuje policie, tak to je asi až potom od vysílání, ne? Nebo, nebo vlastně nikde narazíte na nějakou hranici, kde si řeknete, tady už vlastně odsaď už to řeší policie? No, to, to takhle se nedá říct. No. Prostě policie to možná může zkoumat paralelně, paralelně s vámi. Můžete se dozvědět i od některých třeba i bývalých policajtů, jak se ta věc vyšetřovala, můžete se nakontaktovat na další lidi, kteří už se začnou bát se s váma potkat, protože co kdyby to někde bylo zanesený, takže najednou se vám ty stopy začnou ztrácet před očima a čekáte vlastně zase na nějaký impuls nebo na nějakou indici, která se vyjeví, ale nedá, nedá se to, myslím, jako úplně naplánovat. Jo? Nebo možná je to nevýhoda a to, co jste tady řekli, že jste čekali třeba, že se to někam bude posouvat, to beru, protože já jsem to čekal taky, ale bohužel jsme nebyli ve stavu, kdy jsme si to mohli dovolit se tímhle zabývat tak naplno, že by jsme nic jiného nedělali a pátrali, a pátrali a pátrali a pátrali a najednou jsme zjistili, že půl roku jsme nic nevypátrali, ale jdeme dál. Takže vlastně vždycky si to musíte nějak vyhodnotit, jestli tu energii do toho můžete investovat, jestli ty, ty stopy, které teď máte, jsou ty, které můžete točit, anebo se vlastně točíte v kruhu a nikam se neposouváte. To je vlastně vždycky problém těch investigativních věcí, že jak jste do toho ponořený, tak najednou někdy tomu rozumíte stěží sám a na to, aby tomu rozuměli vaši kolegové, kteří s váma na to mají dělat a na to, aby tomu pak ještě rozuměli ty diváci, že jo? takže se ocitnete, nebo můžete se snadno ocitnout v takové izolaci, že na něčem děláte a už to vůbec nerozumí nikdo. Jo? Takže někdy je dobrý od toho povod stoupit a vrátit se po čase. Mimochodem ten případ, kterým to zvláštní vyšetřování začínalo, což byl ten případ Srba a Citron, to já dneska, když si to jenom zpětně připomenu, tak to je neuvěřitelná náhoda, která se tehdy stala, kdy ten citron, po tom všem, co se stalo, že jo, po tom všem, kdy byli odsouzeni ti, ti lidi, kteří si objednávali vraždu Sabiny, tak tenhle ten člověk vlastně zmizel do zahraničí čemuž se vlastně ani nedivím, ale čemu jsem se divil, že začal být aktivní na sociálních sítích se svým jménem, se svýma fotkama. Nebylo těžké s ním navázat přes ten Facebook ten kontakt a on začal komunikovat a začal říkat věci, které vlastně si říkáte pro boha, on říká věci, které jsou vůči němu negativní, jakože od někoho dostává peníze, že žije z těchto věcí a to, to jsem vlastně nepochopil doteď. To jsem si říkal to samý, to byl přesně jeden z těch případů, když jsem si říkal, tak tohle mu může hodně uškodit, proč to vlastně říká. A přesně, a věděl, že to budeme nahrávat, věděl, že kdo mu volá, pak mi na to vlastně i reagoval, protože když to viděl, tak se mu to nelíbilo, takže měl i nějaký takovýhle vzkazy, že, že, to, že, to, bylo z naší strany jako ne, nepěkný. No, stejně tak pak Karel Srba, jo, který se v tom prvním dílu taky zjevil, tak taky si říkáte, no, Jednak se vám s ním nechce moc mluvit, protože člověk, který byl odsouzený za vraždu nebo chystanou vraždu vaší kolegyně, tak to nemůžete od něj přece čekat, že bude vůči vám nějak jako, nebo vy vůči němu budete nějaký naslouchající, mm -hmm. nezaujatý člověk. Takže sabina se tehdy tohle natáčení opravdu nechtěla účastnit, ale. On souhlasil, že se sejdeme, že se prostě pobavíme. A teď, teď tam začal házet takové ty své teorie toho, kdo všechno byl v zákulisí a co všechno on tuší a ví a nemůže o tom mluvit. Takže to byla teda velká záhada tady ty, tyhle ty dva pánové. Asi stojí za to si fakt přiznat, že to do dneška nemá, nemá jako rozuzlení. No. A třeba u té kauzy Forey tam bylo zmiňované to druhé video, to do teď asi není na veřejnosti, taky se nějak jako ta stopa zahladila. Mm, a tak uh, jeho zahladila. Ale vím, že tehdy jsme, to byl, to byl případ, kterýmu jsme věnovali tři díly. To byl jediný, kde to mělo takovéhle pokračování i po čase. A už u toho třetího jsme cítili, že ne, že by to nebavilo kolegy, nebo že, ale už jsme cítili, že už tak jako je to takový přežvikování že se v tom někdo ztrácí a že nás to nikam moc daleko neposouvá. Jo? Takže my jsme přesně mapovali ty stopy, které se před náma objevovaly, na který jsme naráželi, ale bylo vidět, že opravdu investujeme energii, nejenom my, ale celý ten štáb do něčeho, co k tomu výsledku by možná vedlo, kdyby jsme to dělali intenzivně, nic jiného by nevznikalo a možná bychom se jednoho dne dozvěděli, anebo taky ne. No. Další kauza, kterou se tam probírali, tak byla kauza Kainek, kde byl ten bizarní rozhovor po telefonu pana Pokeše s panem Kainkem. Jaký, jaký, vy máte názor na, jestli byl vinný nebo nevinný pan Kainek? Tak já vycházím z rozhodnutí soudu, rozsudku, který byl xkrát potvrzený. To znamená, že ten člověk byl odsouzený za e, dvojnásobnou vraždu. Byl odsouzený na doživotí. E, jako nemám důvod si myslet, že to neudělal, nebo prostě to, že mu někdo dá milost, pro mě neznamená, že ten člověk to neudělal. Mimochodem, e, Miloš Zeman, který mu tu milost dal, tak samozřejmě e, taky to doprovodil slovy. Myslím si, že už si odseděl dost, jakože mm -hmm. on vlastně rozhodoval spíš o výši toho trestu za tu vraždu, než za to, že to neudělal, nebo o tom, že by to kajínek neudělal. Takže já si myslím, že to celé bylo jenom o tom, že cítil Miloš Zeman, že v jisté části veřejnosti je to taková jako poptávka mm -hmm. osvobodit tady tuhle postavu z kriminálu, pošle za ním svoji manželku, že první, kdo se s ním sešel, sešel, byla Ivana Zemanová, vyfotí se, jo, to, jako to, je, to jsou věci, které opravdu vám zůstává rozum stát, že první dáma jde do kriminálu za odsouzeným vrahem, udělat si pomalu selfie, když to přeženu, takže vidíte, že tam jde o něco úplně jiného, že tady se jde zřejmě naproti nějakým poptávce u lidí. Ještě další, mi to přišlo, jako další, bizár je, je, že se, že z něj stane celebrita teďka, mm. to, je, to, je, jako úplně. Jo, ale vidíte, že opravdu část lidí s chodou okolností dneska kolegyně Šárka Kabátová natáčí reportáž v mezi příznivci Jiřího Kajinka, tak jsem na to vlastně zvědavej, protože kromě toho, že teda jenom to tady zpropaguju, že jsme rozjeli sérii ve stínu, tak jsme rozjeli i sérii My, což jsou takový pozorovatelský dokument ty, kdy uh, se Šárka právě snaží dostat do takových komunit nebo do takových skupin lidí, které si žijí svým životem. A to byl ten Ortel, jak si byl hmm. dneska byl je, Ortel, je, je, no. Je, dneska byl Ortel, to jsme viděli. Takže vlastně pochopit lidi nebo vidět, jak přemýšlejí, co si myslí, čím argumentují, můžeme si o tom asi každý myslet svoje, ale jako myslím si, že je cený znát názory i těchto lidí. Já jsem se právě na to ptal, protože v té vaší reportáži tam vystupoval i pan Klíma, který měl velké pochybnosti o té vině, nevině, pak zase změnil názor, protože se mu ozvali jiní lidé. Tak právě mě zajímalo, jak to vnímáte vy. No. Um, já jsem do toho nikdy nepronikl do, takových, do takové hloubky jako Josef Klíma nebo Janek Kroupa, takže já jsem byl spíš vždycky čtenář těch reportáží a ani ne všech, takže to pro mě zase tak velký téma nebylo neumím o tom zasvěceně mluvit a eh, maximálně vnímám teda to, jak Pepa Klíma ten názor změnil, což je pro mě zvláštní, že po těch letech, kdy tomu věnoval tolik energie, najednou se před ním vyjevilo nějaké svědectví, které to postavilo jakoby opačně. A on se pak následně stal pro toho Kajínka tím nepřítelem, protože ve chvíli, kdy ho pustili ven, tak Pepa Klíma už to viděl jinak. Ale já teda na tohleto natáčení mám jednu takovou možná veselou historku, ale my jsme, to tady asi můžu říct, ale my jsme tehdy točili v rámci jednoho dne, my jsme si to tak jako ten projekt vždycky řekli, bude to jakoby jeden den života reportéru. Jo. Takže jsme věděli, co budeme točit, s kým budeme točit a tehdy, když jsme jeli točit případ Kájínek a mluvili jsme s tím panem Pokošem v Rakousku. Mluvili jsme ten den, s, s, začalo to tím, že Sabina telefonovala z Budějovický v Praze Kájínkovi na mobil, jestli bychom se u něj mohli zastavit v Brně. Dobře, byl to pokus, Kajínek nechtěl, pak jsme jeli do Brna za Pavlem Rycheckým na ústavní soud, pak jsme jeli za Pokošem do Rakouska z někam za Mikulov a pak jsme jeli ještě jednou za Kájínkem do Brna a pak najednou jsme říkali, no my musíme ještě zatím tím Klímou do Prahy. Hmm. Jo? A najednou my jsme přijeli za tím Pepou Klímou do Prahy na sídliště a bylo půl druhý ráno. A on chudák, teda už byl úplně, úplně hotový, protože v půl ráno většinou lidí spějí, takže on a my jsme ještě tam dojeli se Sabinou autem a za náma jel štáb autem, který nemohl jet víc jak stovkou, takže vlastně jeli strašně pomalu. Takže do dneška obdivuju Pepu, že nás neposlal do háje, ale každopádně já jsem pak říkal, hele, nebudeme už tady tvrdit, že to je jeden den reportéra, protože to bylo natáčení, které trvalo možná, já nevím, 18 hodin a ještě jsme měli pocit, že jsme to stejně nedotočili tak, jak jsme všechno chtěli. Jo. Takže to je jenom kauza kajínek, to si vždycky vybavím, že to bylo to nejšílenější natáčení. V tom pořadu zvláštní vyšetřování. Jak jste přicházeli na ty kauzy? Měli jste k tomu nějaký osobní vztah, třeba, že to bylo něco nedořešeného z dřívější doby, asi vy jste ten, ten pán že, s, s tou Sabinou, a nebo vám prostě chodí náměty od lidí a vždycky vidíte něco zajímavého, že hele, tady to by se dalo nějak rozpracovat. Hmm, je to kombinace obojího, protože někdy si řeknete, přesně pod vlivem nějakých událostí, tady na to se pojďme podívat, pojďme zjistit, jak to je. Takhle si vybavil například Petra Paroubko a Jiří Paroubek. To byl jeden z hodně zajímavých dílů, Protože tehdy to si asi bavíte, že jo, když Petra Paroubková odešla od Jiřího Paroubka, najednou to bylo v médiích, na bulvár se tím zabýval, spojeno s tím, že ona mu napsala ten vzkaz, který ale zmedializoval on. To byl takový ten vzkaz, odcházím s tebou už nemůžu sdílet tvoje tajemství. To byla věta, kterou zveřejnil sám Jiří Paroubek na důkaz toho, že ho opouští žena a on je ta oběť a ten chudák. A jak tam byla ta zmínka o tom, nemůžu dál sdílet tvoje tajemství, tak se mi to sepnulo samozřejmě se všemi pochybnosti, pochybnostmi, o kterých jsme kdy psali nebo jsme o nich četli v souvislosti s různými věcmi, financování ČSSD, nadace, ona to byla v úvozovkách nadace na pomoc dětem, která byla zaštítěna jeho první ženou, penzion v Malé úpě v Krkonoších. Prostě najednou jsem si říkal, tak tajemství, to je zvláštní. No a vlastně takhle jsme se potom vydali. Takže to tehdy bylo dané tím, co se, co se před náma zjevilo. Někdy to byly vzkazy od lidí, kteří reagovali na něco, co se, co se dělo. Kauza Čapí hnízdo, to jsme tehdy natáčeli. Natáčeli jsme O Davidu Rátovi a o tom, čím on drží sociální demokracii trochu v šachu. To znamená, on pořád vysílal takové ty vzkazy: Já něco vím a já bych mohl mluvit, kdybych chtěl. Tak jako pojďte se za mě postavit, protože jinak vás to může mrzet. Takže to byl zase další takový moment, proč jsme se zabývali Rátem. No a potom vlastně, když jsme ty, tyhle věci točili, tak jsme se dostávali i k tomu, že začali reagovat i lidi, diváci se svýma námětama a třeba vlastně to poslední zvláštní vyšetřování, které jsme zveřejnili letos v březnu, tak se týkalo sexuálního zneužívání v církvi, kdy se na mě obrátila vlastně jedna žena a vyloženě jenom reagovala na naše předchozí reportáže a byl to taky takový její vzkaz o tom, že se rozhodla promluvit už do médií o věci, kterou ona řeší 10 let v České církvi, v českobudějovické, na Českobudějovickém biskupství. Byla to vlastně její zkušenost s jedním knězem. A, takže jsme se vlastně dotkli tématu, o kterém jsme nikdy předtím nijak nereferovali. A... Nečekali jste zrovna u této kauzy, že to bude mít větší ohlas? Protože podobná kauza byla v Americe, na to, je, o tom je film Spotlight vlastně, že to začalo v Bosnu, kde se z toho vyklubala úplně neuvěřitelná záležitost. Nevím, myslím, že to bylo 8% veškerých těch knězů, že opravdu tam zneužívali. Tak jestli jste nečekali, že to tady bude mít taky takhle obrovský ohlas? Já vám musím říct, že ono to ten obrovský ohlas mělo. Ono to, byla to taková ta zase vlna, kdy spoustě lidem se tím jakoby otevřou oči nebo jako vidějí nějaký problém, který do té doby vůbec nevnímali. A zase měli jsme tam autentické svědectví autentických žen, které vyprávěly úplně neuvěřitelné story. A najednou vidíte, že to je problém nejenom to, že ty ženy tu věc nějakým způsobem popisují a je to teda opravdu, jsou to zážitky otřesné, ale taky vidíte, že ten Církevní postup, jak se to řešilo v těch deseti letech předchozích, kdy jeden biskup to předával druhému a vlastně ty ženy, oni udržovali v takovém tom vědomí: My to řešíme, mlčte o tom, nikde o tom nemluvte. Takže oni vlastně některé. S Tomu věřili, následně zjistili, že to nebere konce, že jo? takže si začali korespondovat s těmi církevními soudci, co tedy s tím dál bude. A najednou vidíte, díky té korespondenci, kterou jsme získali, jakým způsobem ti příslušní církevní představitelé to neuměli řešit nebo to nechtěli řešit. Prostě jak ty, ty oběti byly prostě v situaci, že církev na jednu stranu jim říkala, mlčte o tom, nikde to neříkejte, na druhou stranu sama to řešit neuměla. A ve chvíli, kdy teda my jsme tuhle tu věc popsali, začala se tím zabývat policie, ta policie ten případ vyšetřovala několik měsíců, následně ho uzavřela s tím, že je to promlčený, to znamená, že ho odložila z důvodu promlčení a popsala ty jednotlivé skutky, které na základě toho, co vyšetřila, hodnotí policie a státní zástupce slovy, že mohli naplňovat skutkovou podstatu sexuálního zneužívání, e, ovšem z důvodu promlčení se to odkládá. No a je to případ, který se týká konkrétního kněze, který teď se řeší ve Vatikánu, e, vlastně na základě té reportáže se k tomu vyslovilo spousta lidí i v církvi, někteří biskupové, například Tomáš Holub, to hodnotil jako vyloženě ukázku toho, jak církev tyhle věci neuměla v minulosti řešit, nebo nechtěla prostě, že se to, že se to přehazovalo jak horký brambor. A teprve vlastně ve chvíli, kdy dneska máte nějakou snahu papeže Františka tyhle věci řešit, pomenovat, říká, že obět je vždycky na prvním místě, že je třeba předtím nezavírat oči, takže jakoby pozice nebo z hora ta církev na to ten pohled mění, ale najednou my jsme v situaci, kdy ta česká katolická církev pod vlivem těchto kaus, který se tady vlastně ukázali v tom posledním půlroce nebo tři čtvrtě roce, tak najednou se dostala do role, že toho najednou začalo být hodně, najednou o tom mluvilo spousta lidí, najednou vyvstal ten problém, že by ty oběti taky mohly chtít odškodnění. Takže si myslím, že to všechno se hrálo roli, a dneska, když posloucháte kardinála Duku nebo jeho právníky nebo prostě mediální poradce, tak vlastně to jsou, ty jejich výroky jsou v podstatě spíš takovým apelem radši o tom mlčte, protože pokud o tom něco víte, a pokud jste to neřekli policii, tak vlastně pácháte trestný čin neoznámení. Že vlastně oni, oni k tomu dneska přistupují tak, že. Ty oběti si to často překládají ve smyslu: Aha, tak to je vlastně forma zastrašování, radši o tom budu mlčet. To, to mi přesně přišlo, že byl strašný rozdíl, jak se k tomu postavil papež František a třeba kardinál Duka, který se odmít sejít s tím, vlastně, který byl zneužívaný, a i po tom, co vlastně se to takhle řešilo, tak stejně odmítnul to setkání. To to, mi při přišel ten rozdíl. To, to, to máte naprosto pravdu a vlastně zase jsme u toho, kdy, jak už jsem o tom mluvil, když někdo má nějaký problém a jistou věc neumí, obhájit, vysvětlit v klidu, tak se s váma nechce setkat. Kardinál Duka je přesně ten případ, kdy, když my jsme tuhle tu reportáž zveřejnili v březnu, tak prvotní ohlas a ten byl opravdu silný. Mě volala tehdy tajemnice biskupské konference, že jsou otřeseni, že nám děkujou, že nás chce pozvat pan sekretář na kafé popovídat si s náma. Kardinál Duka, jeho první vyjádření bylo, že děkuje Slonkoví a Kubíkovi ze seznamu, že poukázali na tento problém, který bereme nesmírně vážně a budeme ho řešit a jsme zneklidněni délkou, jak se prostě ten případ táhl a budeme zkoumat a zjišťovat. No a takže nám děkovali, jenomže my jsme v tom pokračovali dál, my jsme se zapývali tím, proč se to tak dlouho tajilo, vyšetřovalo, nevyšetřovalo, co s tím kdo dělal a začali jsme být pro ně děsně protivní. Až najednou mi přišel vzkaz z arcibiskupství, že pan kardinál nemá zájem se s náma setkat, takže to byla taková první indicie, že teda přislíbený rozhovor teda padá, něco se zřejmě mění, se nějaká taktika, načež teda to přešlo i do té formy, kdy už začal zmiňovat seznam, že jako manipulujeme těmi věcmi a, a ví, jak to bylo a, a, tak dál. Takže vlastně dneska už, už se posunul od toho březnového děkování až do toho, že stojíme jakože proti sobě chodí o nás mluvit kardinál i jeho právníci, že jsme v zaujatí a tak dále. Takže na tom si člověk taky uvědomí, že se možná ty věci v, tady v české církvi mění hodně pomalu a že a třeba to tak hodnotí i někteří zástupci církve, třeba Tomáš Halík, že Vlastně, jestli ho budu teda citovat přesně, že kardinál Duka je opravdu nějakým reprezentantem toho minulého proudu v té církvi, kde byly ty tendence to schovávat, skrývat, nepřiznávat, že se ty věci tam dějou. A těžko si může tenhle člověk, tenhle zástupce téhle generace, dneska otočit ten pohled na věc a říct: My jsme to tady dělali celý let a špatně. Ono to opravdu jako vlastně je i nelogický, kdyby se ten člověk takhle zachoval. No a s tím je vlastně spojená otázka, kdo bude ten nástupce kardinála Duky, arcibiskupa Duky a na to se vlastně čeká, jak se rozhodne Nuncius v Praze a potažmo papež. Mě celkem překvapuje to, že vlastně pro lidi, pro diváky tohle to bylo úplně nový téma. Já jsem třeba měl, že to je jako veřejný tajemství, že tady o těch věcech se často vtipkuje jako zneužívání v církvi a takhle. Takže vlastně mě překvapuje to, že to pro někoho mohlo být úplně nový téma. No ono pro mě bylo nový, takhle ano, mohlo to být v té rovině, že si o tom lidi říkali vtipy, ale pro mě to bylo nový tím setkáním s těmi ženami, které najednou, jak vidíte, že vyrůstaly v tom katolickém prostředí, kde to dítě prostě je vychováváno k té víře a k té odanosti a k tomu, že pan farář je prostě svatý muž a když něco řekne, tak je to vždycky pravda. A pokud ta dívka tehdy, ta konkrétní žena, ve svých 15 letech najednou se dostala do nějaké situace, kdy ten farář prostě začal slékat a začal s ní dělat věci, které ona vůbec nevěděla, co to je. Takže ona mohla si maximálně myslet, že, že se účastní něčeho, co asi není správný, zároveň to neuměla nikomu říct, zároveň eh, tam vznikla nebo byla ta, tam ta silná závislost na té postavě toho kněze, takže vlastně, a to je situace, která je dneska mimochodem v tom protokolu policie, jak jsem ho zmiňoval, vnímána jako ta naprostá závislost té osoby na tom dominantním knězi, který rozhodně k tomu nemohl přistupovat jako k nějakému rovnocenému vztahu dvou osob různého pohlaví. Takže tady na tom já jsem si uvědomil, jak ty lidi, kteří vyrůstají v tomhle prostředí, kde ten kněz je ten svatej, vždycky za všech okolností má pravdu, tak jak, jak to může ty lidi vlastně fatálně poškodit. Já už mám asi jenom poslední otázku. Ve všech těch kauzách tak vy vlastně často spoléháte na to, jak to vyřeší policie. Jak vy osobně vnímáte teďka odchody vrcholných policistů, ať už pana Mareše nebo pana Šlachty? No, tak určitě byly dlouhá léta ve službách e, policie, takže určitě odvedli spoustu práce. Na jednu stranu je to asi přirozená, možná i generační obměna, na druhou stranu pohybují se v nějakém prostředí, které třeba jim někdy přestane vyhovovat, což je případ Roberta Šlachty, kdy je jenom otázka, jestli je to příznak toho, že jsou tam nějaké najednou politické tlaky, které by tam být neměli. S okolností s Robertem Šlachtou povedu rozhovor příští týden, takže doufám, že bude dost otevřený, pokud právě odchází do civilu a už nebude svázaný nějakou jako lojalitou. Takže to jsem, to jsem docela zvědavý, ale mm, zase nevím, jestli z toho vyvozovat nějaký dalekosáhlý závěr typu, že v téhle zemi je všechno cinklý. To já takhle nemám. No, já jsem právě hodně zvědavý, co řekne potom, protože už tam něco naznačoval, jaký byly ty důvody. No. Tak jsem zvědavý, co já řekne. taky ano, ano, ano. Říkal, říkal, že, že? vlastně řeknete teprve teď všechno. Hmm. Tak přesně, že až, až nebude vlastně ve službě. Tak, a myslím si, že to budeme točit příští úterý, takže to uvidíte hned ten den. Hmm. Tak to se budeme těšit. Dobrý, tak čas se naplnil. Se, se naplnil. Máme tři čtvrtě na osm. Pokud jste nás sledovali a, tak, a líbilo se vám to, tak určitě klikněte na odběr, můžete si tam i zakliknout takový ten zvonek, aby vám nic neuniklo. Pokud jste nás jenom poslouchali, poslouchejte nás dál na Spotify, Apple Podcast a my děkujeme. Hezký večer. Děkujeme. Děkuju.